Dámy a pánové, vás vítám u 5. dílu ze hry Subnautica 2 a v tomhle videu bych jsem si postavil tu ponorku, kterou jsme objevili v minulém díle a hra chce, aby jsem se vrátil na já nevím, jestli jsem z toho robotka už nepostavil. Tady dole někde. Vypadá to, že ne. Ne, ok, dobrý, já budu potřebovat prvně teda si postavit Moonpool. A Moonpool a tady tuhle věc, myslím. Jo. No tady tyhle všechny, ten Tadpool, takže prvně postavíme tohle, potom toho Tadpoola. Že jo, já teoreticky ten výtah nepotřebuju, ale byl by dobrý, to což jenom nepotřebovat za ty. Titanium ingot, silver ingot, copper ingot a titan, takže kolik? Titanium ingot je 2, 4. A ještě tady mám tu ponorku, to ještě taky ne. Je, a ten Tadpool chce, co chce? Takže 6 titánních ingotů. Jo, takže prostě farmit extra titánům budu muset. Budu možná titánový ingot. Nemáme. Ok, dobrý, tak já tady jdu na farmy nějaký titánu. Nafarmil do 100 titána, máme nějakých 7. Co tady potřebujeme ten silver ingot a copper ingot jednou. Ok, dobře, takže. Copper ingot, to je byl jeden. Jsem jenom jeden, ano. To je nějaký sklad, že jo, to je normální. Ano, to je normální. Takže, jedno, druhý, a to bylo nepotřeba. Ok, dobře, power cell, co potřebujeme? Strong acid, ten nemám, koukám. Systemový chip. Jo, variant kit. Systemový čip, dobře. Takže tady potřebujeme tu power cell, měli bychom to mít. Máme silver copper, potřebujeme druhé na ten výtah. A silver, jo. Ok, dobře. Dobrá, já jsem poslal tady pár tých. Tak, a teď ještě silver. Change silver. Dobrý, nemyslím to tam. Já se mezi ní podívám. Tady dolů. Jak bychom to mohli udělat? Jsem to udělal, že bych dělal tady čistě další místnost, to počkej. Jdem ven, to by se měl přežít ještě furt. Mezi ní se tady dokraftí. Dobrý, dobrý. Furt žiju. Adaptaci by jsem dal třeba na další díly a tak nějak myslím, jsme nenašli. Tady bych jsem dělal cestu. A Moonpool. Takže room. Tak, jedna roomka. Druhá. Takhle třetí. Ještě by to bylo třeba další 3. Tak. Ještě zvětšit. V pohodě, kyslík, nevadí vůbec. Ještě trochu paráda, to jim mělo stačit na něj. Jídlo všechno máme. Zase udělalo. Úplně. A ještě potřebujeme tohle. Yes. Dobré, já jsem nafarmil taky minulém díle. Tak a tady máme tu novou místnost, vidíme. Jo. A mě chybí titána Moonpool. Čistě. Aha. Dobře, tak to nebylo dost titánia. Budu potřebovat celý inventář třeba titána, okay. Dobře, no tak já jdu zase farmit, no. Dám pán, tak si představte, že jsem vůbec farmit ani nemusel, snad to bude stačit. Jakože já jsem ještě nějaký titán měl tady v tom lokru, ne v lokru, co to je, a to je jedno. Jsem malá skřínka do vody. Taky tak já tam běžím dá postavit. Ten Moonpool a uvidíme. Tady dáme, hala.
Takhle jeden. Takhle napojit na druhou. Zkusíme, jestli nám to hned vyjde. Teď kde to je? Na vozidla. Já, my nemáme vlastně power cell a glass, mě teď chybí na něj ještě, dobrý, to nevadí. Tady by se než tak dal ten výtah. Třeba tady, ano. Krása. To by mohlo stačit, ne? Tory můžu, a já už na titan, dobrý. Takže. Jo. Tady půl. Dobrý, takže potřebujeme jedno sklo. A power cell, no to teďka máme. Snad bude dostatečně velký a měl by. Tak, tady je na tu power cell. Ten strong acid. Silná kyselina, že jo? A je ta power cell tady. Tady. A sklo. Dobrý, máme na sklo, takže to by měl být ta ponorka. Ten Deadpool, Deadpool a Noah. To jsem mohl ještě postavit. Co kopr, co ten kopr. A druhý sklo. Aby jo, ten chce kopr ingot dvakrát. Zkusit můžem taky. Kopr ingot jedno. Dobrý, výborně máme na tohle. Tak. Co? Můžem? Pojede se? Jo. Krása. On to stojí pod vodou, takže to není nic jako bojka. To je škoda. No, je to, a já se koukám na špatnou stranu. Výborně, máme ponorku. Tady máme to 250. Jak to zvládnu tady? Výborně, můžeme se podívat hned do toho biomu. Ne, krása. Jsem tady totálně, no. A jdeme to projet, ne? Ne, tak já chci, aha, to ten zachrání. Tak nic, tak škoda, já myslím, že to úplně zachrání v té ponorce. Dobrá, dobrá. Podívám se tam semka. Přežijem. Jo. Warning. Můžeme teda se podívat ten lore. Já jsem to hodně sestřel, takže mám podle mě ještě v pohodě ten časík. A kyslík nemám, ne, tak jen to je ten pulta. To je dobrý na ten quartz tohle, tyjo. Já myslím, že tady je jedno a potom obrovská a tam je to kvorce jako plně tuna, a ještě mám plný inventář dokonce. Já zapomněl na to postavit, jo, postavím ještě tady to cápka. Ať nemusíme na spawn. A co možná to mi přesně říkal? Ne. Podle mě to furt spamé. Jo, to že mám mi tomu AIčku do báze. A tady hodíme tohle. Zajímavý, že mi být i rádia v nějakým updateu předat. To jsem slyšel. A to funguje docela jak rádio podle mě, taky ta info, že? Genetic Advisor. Dáme ho, já bych se mu hodil samka třeba jenom. Jo. Co máš? Contact. K. Wander Wangmo. A young able spacer. Partial voice data retrieved. Mirror breach got me. Should have brought flares. Stupid. Do you remember when she stole that fried dough from her brother and offered it to you? Right in front of him. An egregious act of sisterhood. Signal location uploaded to PDA. Be cautious. Seawater viral load increases sharply out west of the life pod. Dobře, tam mám ještě nějaký tu Wuvu Lingin, což je myslím na báze, to jsme nemohli sebrat. A tam je ten, je dobrý, tak já jsem ještě vypo tebe. A bioreaktor, co to je? Titánový ingot. Máme na titánový ingot? Máme ty dva kopry. Change, jo, máme furt. Hodíme to tam teda. Kam jsme to mohli dát? Temka k němu ten byl reaktor, ne?
Ukaž, jak je to velký vlastně. Hodně. Oh. Když mi to stačí, tak v teorii... Kde je předek? Tady, že jo? A mám semka. No doufám, že no, snad jo. Takhle? Ne, to jsem vzal tam tak nic, no. Na druhé straně to máme. Já si uklidím tady tyhle věci a můžeme se tam podívat teda. Jedna výborná věc, a teď jsem to trochu ťukl, když se to zničí, když má 0 HP, tak se dá opravit, jo. Tady ještě ty ponorky nebouchaj. Možná v nějakým updateu pravděpodobně přidají. Ale teď to ještě není. Dobré. Bojne za tímhle, že jo. Je hlavní teda, co musím dát pozor, ty bacha, tak je baterka. Se dá vyměnit, ale tak nechci, aby si to úplně někde prčících, že jo. No. Se pomalu se blížíme. Že jo, tady hodně to tyta. Takže jsme to trošičku seká. Taký lagovaný opravdě teďka. Z nějakého důvodu. Že jo. Takový zasekanější, no nevadí. A potřeba celkově by se měl to upgrade tu subnout komp, ale zatím nebude. Já, tak jsme tady v té báze. Jsme myslím v minulém díle. Ve 4. A tady mi to nešlo sebrat, že jo. Jsme ještě jednou. Když tak vypnu ten signál. No jsem to sebral, jenom si to... Ne. Tak nevím. No tady něco. Je to nejde. To nejde kliknout z nějakého důvodu. Ne, to podle mě je to asi jenom glitch, já nemůžu s tím nic dělat, no. Snad to nebudu potřeba na příběh. A já jenom tuhle bázi vypnu. To bylo tohle www, viďte. Ne, edit ne. Ukaž. Je to cool, to je i multipers mod dělá takhle. Když řekl, že mám vodu, viď, tak si měla tyhle. Berou mi jídlo, tak nevadí. Já mám ponorku, tady. Tak se podívám, já myslím, že to je stejně ta zelená kytka jedna. Tady bývaj. Jo, je tady, výborně. Když je tady křemí. Tady z toho se najím. A napiju, že to dává obojí, jestli se nepamatuju. Já jsem se na to ani nepodíval, mám tady druhou. Ano. 10 a 5, 10 jídla a 5 vody. A blackbox mám tudy, OK. Tak se tam podíváme. Počkej, tak ten mi dochází, že jo. Kopra. Už tady jsem viděl, bomba. Za mě dá bedinku, on se dá dozadu. K té trysce. Když tak by se mi víc místa. Co to je? Nějaký vrák, ten myslím. Jo, ten jsme nemohli, že jo, ale teď můžem. Jsme taky byli. To rovnou otevřem. Tady v tomhle jsou šneci, to vím. A je tam fragment. No a když nevím, co tak si nepadají šneci, no. To bude taky, koukejte. Nebo ne? Počkejte, opravátor! A to byl uhní. Já beru to titanium. Nice, opravátor! Hodí! Vodoklep, než jsem pamatoval. Co to je? Aha, no to jsme, my jsme s tom připravili programu, že jo. Taky lord. One of those vampire squid just came at me. Madeline saw me throwing flares and came to investigate, and the squid went after her. I guess it likes marrow breach blood better than mine. I should find Maddie. Make sure she's not hurt. The squid was sick. Nodes on its skin, not green, not Kara, but maybe a fungal infection? I wonder if squid get rabies here. Damn, I hope they can't pass it to the marrow breaches. Squid, jo. Podle mě to bude ten velký. No ten malý, on to myslím, že jsou taky 2 chobotňáci. Myslím jenom jístu. Co zdá, jasný. Tak. Tady ještě něco? Zajímavého? Rybí si myslím steklina, ne?
Stejně nejsem jistý, ale tam se bavilo, že je vlastně nějak nemocný, má vlastně nějakou steklinu. A nemám kyslík teda. Protože teda to máme, že jo. To je asi celý vrák? Je malinký. Tady máme ten plagát, tady to nemůžu otevřít, nějaký bázy se dají, což je hodně dobrý. Ten lore jsme vzali, tady taky. OK, jedem teda dál. Na průzkum. Ponorka? Jo, dobrý. Nevím, proč jsem nechal tak daleko. To mi málo stalo život. Tak tady. Tady ta infekce. Že by to bylo v té jeskyni? Je to možný, je to možný. Ne, není, je to zatím. Co na to útočíš? Já přesně nevím ten důvod, já myslím, že si nějak zpevňujou ten krunýř, nebo něco takového. Co jsem slyšel? Kde je ten Lanston? Au? Jsem se ráně lekl tady toho vocasa. Tady je taky něco, počkej, co to je? Nějaký upgradey? Jo, a to je ty infekce, tak to ne, to nechci já, to bych si nechal na další díl. To je samo o sobě docela dlouhý proces, jo. Takový souboj. Ne, tady dole? Bude ty infekce, to vypadá. Tady taky myslím je čas, no tak si to trochu projedem, ne? Když už tady jsem. No to potom musíme se tady tyhle věcí zbavit. To máme 20 metrů tady. No, chce, abychom se vylepšili. If I get reset, Mirror Breach got me. Should have brought flares. Stupid. Had a parasite on it. Full of virus. Bloom virus. I got a scan. It doesn't match the virus in our blood. Legs won't move. Sue can't fix it. Trying to tourniquet. Listen, Miss Dima, Bloom isn't Macefield. Was wrong. Bloom isn't Macefield. It hurts. Sorry, your kids don't listen, Mom. She's gonna kill me for dying again. Okay. Tady myslím, že taková věc, která tyhle věci, jsem pochopil, jak oni se dokážou zautočit a přetáhnout na takovýho, na toho Mirror Bridge, jo. To většinou žralok, on tady dokonce dále je. A jak říkám, tohle bych si nechal na další videjko. Projedu? Snad jo? Ano. Kde to bylo? Kudy ven? Tady tohle sviňáci, no, to bylo zajímavý. Jich je hodně. Jeden dává, jeden v pohodě, ale 10? To už bolí hodně. 10 to asi není, ale bolí to, no. Stačí 5, no. Ty už taky ránější. Tady je východ, dobrý. Taková část je jakoby takhle otevřená, část je v jeskyni, no. A tady něco, já to myslím, že je čistě ten šnek. Jo. A dobrý, že když se to jakoby potom vyléčí, tak potom tady změní barvu, jo. To by jsem se tady lépe. Jo, vždycky to dopadne šnek a tady baterka. Taky dobrý, a tohle kyslík, ne? Jo, taky nemůžete potom plavat s tím Deadpoolem, no. Jasný. Další, já tak to nechám když tak potom. Já potřebuji domů. Ale váze, počkej, to bys mohli projít. Jsem to nějak přežijem. Musím. Já ten opravátor by se mohl vzít, ty vole, ten byl dobrý. Už máme, jo, ten si postavíme hned, tak se vrátím. Tím bych to pomalu ukončil. Jo, zkusím tohle a já, jo, tu bude stačit. Tak co máme tady teda? Další oprava, to je titanium. Jo, to je titanium. Nic, když máme baterku, takže to nevadí. Tady jdou teda.
Co tady máme? Východ? To je všechno? Repel, není to nějaká ventilačka nebo něco takového? Ne, to není nic takového. Docela malý. To skener. Ohle. To ale už máme. Nabíječka, že jo? No tak tady prostě čistě opravátor, když tak. Ale mě překvapuje na to, že v jednice od začátku a ho nemusíte sem skenovat. Tak tady je to zácnej, no. Pavelce, teda nic moc, teda. Tady kromě toho opravátor, no. Já furt si myslím, že prostě nějaký ty dost žlutých vraků se prostě bude zvětšovat. Když jste takhle velký, máte tam jednu místnost. Tohle by mohl mít podle mě pohodě dvě, že jo. Nějaký jsou docela, nějaký jsou velký a nějaký tam má docela hodně. Pokud to něco prozkoumá, ale nějaký prostě jenom jedna místnost, jedna to máš takovouhle místnost jednu a tady v té části budou mít další, nebo no, tadyhle, že jo. Motor, mám to zadní. Je dobrý, kde jsme tak nějak? Jsme byli my jsme nějak doma, ne? Počkej, že by to byl ten velký, jak jsme mluvil? Já nemám to. Spider Doom. To je ta velká. No jasně, to je ten velký, no koukejte na to, jak je to obrovský. Tady je prostě kvarce všeho, strašně moc. Kyslík. Pokud tohle kdyby jsem zdal bojku, jestli můžu. Nemám bojku. To je nějak port titánu, že? A to určitě na to. No, nemám titánu. Co tady? No, nějaký příběh zase. Wander, not Ander. Out here for Nahima, learning to be a biologist. If one spare tank, my reprint site is habitat. Za. So, the ocean is full of proteovirus, and now we are full of it too. I asked Nahima, is it a disease like Kara? And she said no. Don't you know the difference between virus and bacteria? And I said, give me a break. I learned science off my PDA. But there are different kinds of proteovirus. Look here. Look how the coral grew over the sinkhole. Like a spider, like a plug. And it's emitting virophages. Virus that kills other virus. One strain of proteovirus is in that coral spider, the normal strain. And it's trying to stop a different strain coming up out of that hole. Nahima calls it the bloom strain. Why would a virus want to kill another virus? I will go check this out. Jo, tady prostě o tom, že se tady dva viry. Jeden, který by měl být přímo jakoby produkovaný Brimstromem, tady tímhle s tím, což by měl být tady tyhle ty věci na tomhle, na ty korále, jestli se nepletu, jo. A druhý je ten, který se na to dotočil a z toho zabít, nebo zničit. Tady je tady kousek, ten jsme před chvilkou viděli, jestli takhle to aspoň chápu já, to, co jsem všechno zjistil a vím. Tak nějak mluvil o tom, ale počkej, kde jsem, sakra. Tady je tenhle ten, tady zase já bojku. Domeček je tady, takže tuhle stranou teda? Nějaký vrák další, ale to nevím. Tuhle to jsme byli, ne? Jo, to jsme podle mě viděli teďka. Takže tudy? Okay, tady je velký vrák. Tady je ten virus. Ten nevím, jestli jsme našli. Prozkoumali. Kaput. Okay. Biomass in this region is dominated by a single species of large jelly. Simple ecosystems are often a sign of ecological crisis. Jasný, ten vrak na to kašne, máme jídlo nic, pití, že jo. A já se potřebuji dostat domů. Či pokud je ten tady známá. Jsme skoro doma. Já vím. A tady tenhle byl.
Hele, jednička. Dobrý, takže tudy. Zajímavá lokace. Za parkem rovnou ten. Deadpool tady. Pojď. Jo. Občas taky jednou jsme to glitchlo, nechtěl to vůbec sebrat v multiplayeru. No to říká, skenuj to. Ještě něco mám skenovat? Dobrý. Tak jo, rychle napít. Tady počkej, to můžeme zkusit rovnou, jak dobrý to bude. Jo, fakt že jo, 10. Můžeme mít 20. No teď to ráj nepotřebujeme, ale dobrý, máme to aktivní. Ne, operátor, jo! Ten by jsem postavil. Tak. Tady ještě hodíme do skřínky nikam něco. Úplně jsem ukaz, dobré. Co potřeba na ten operátor? Hele, tam zrovna tu síru jsme potřebovali, jo. Kopr. Okay, dobrý, mám hodně. Marinkit. My vezmeme zlato? Fakt? Ne, dobrý. The dual mode repair tool combines plasma arc welding and fabricator assist to handle bulk or precision repairs. Though optimized for dry welds, it performs acceptably when wet. Nice. Dobrý, já si myslím, že tohle by tam mohlo stačit pro tohle videjko. Já se s vámi loučím a zatím čus.